notre champion. En or, Josef Dorstal. Ça c'est bien la vibration, Vincent. Nevím, jestli jsem si já vybrala snoubence, nebo snoubenec si vybral mě, nebo jestli vlastně tady ten výběr byl nějaký vzájemný, ale rozhodně je to parádní pouto, který mezi náma je a doufám, že takhle parádní nebo ještě parádnější bude, no ideálně už na věky. Jedna 40% z kontrolovaných prodejen má na triku nějaký přestupek při poskytování slev z cen výrobků. Zjistila to Česká obchodní inspekce, která za poslední čtvrtletí rozdala pokuty za 5,8 milionů korun. Oproti minulému čtvrtletí se počet hříšníků zvýšil o 4%. Elektrická kytara za 300 nebo reproduktory světoznámé značky ze 97% slevou. To je nabídka na e-shopu kytary.cz, které uvěřili desítky lidí, jenže je bohužel falešná. Podvodníci nafingovali stránky obchodu a pomocí sociálních sítí, kde reklamu uveřejnili, připravili zákazníky o peníze. E-shop podal trestní oznámení na neznámého pachatele a stížnost k Českému telekomunikačnímu úřadu. Přestože poptávka po zlatě v České republice meziročně klesla, ceny pod 48 tisíc za unci podle ekonomů nepůjdou. Češi sice drahý kov nekupují tolik jako v minulých letech, ale poptávka centrálních bank je pořád veliká. Trh se zlatem se v minulých letech měnil. Lidé nacházejí jiné způsoby investování, ale i nové možnosti nákupu a uchovávání zlata. To byl krátký přehled událostí, krásný večer ze studia našich zpráv. Druhý stupeň požárního poplachu vyhlásili včera odpoledne hasiči u obce Ujezdec na jihu Čech. Začaly tady hořet 2 hektary lesa. Na místo vyjelo 7 jednotek profesionálních i dobrovolných hasičů a s požárem bojovali až do dnešního rána. A teď už se podíváme do Paříže, kde náš štáb zkoumá zákulisí olympijských her. K olympiádám patří i národní domy pro fanoušky. Gáby, jaký je ten nejoblíbenější a kde se fanouškům nejvíc líbí? Tradičně nejlépe hodnocený olympijský dům je právě ten náš, český. Jeho vchod zdobí socha Davida Černého, který rozpohyboval 7,5 tun oceli, aby vzdal hold české olympioničce Věře Čáslavské, která pod 5 olympijskými kruhy získala 7 olympijských medailí. Vnitřek domu potom odkazuje i na olympiádu, která se v Paříži konala před 100 lety. Interiéry totiž zdobí fotografie tehdejších olympioniků. Hlavním lákadlem je samozřejmě ale jídlo a pivo českých minipivovarů. K zakousnutí jsou tady třeba utopenci, krkovice a nebo sekaná v housce. Kromě fandění si tady ale fanoušci mohou užít i bohatý kulturní program. Mohou se zúčastnit třeba soutěže o piknikovou deku podepsanou olympijským vítězem Martinem Fuchsou. Nám se třeba podařilo zhlédnout dechberoucí světelnou show skupiny Pyrotera. Sousedské spory bývají nepříjemné, často vznikají kvůli hluku nebo třeba zápachu. Může je vyvolat ale i obyčejný strom, když jeho větve přesahují na naší zahradu a stíní tam, kde chceme sluneční svit. Jak tuto situaci řešit, na to se ptám právníka Michaela Švarce. Tak my v rámci naší advokátní kanceláře doporučujeme klientům takovou situaci řešit nejprve dohodou s tím sousedem, až ve chvíli, kdy ta dohoda není možná, tak doporučujeme zaslat tomu sousedovi dopis, tak aby existoval nějaký důkaz o zaslání té výzvy. A ani poté, pokud ten soused nereaguje, tak už je možné přikročit vlastně k vlastnímu odstranění těch dřevin, které přesahují na ten pozemek toho souseda. Je ovšem potřeba u toho dodržet podmínky podle zákona, to znamená, že to odstranění musí být šetrné k tomu stromu a nesmí to být nevhodnou roční dobu, tak aby vlastně došlo k nějaké škodě, protože je samozřejmě třeba vědět, že může vzniknout nějaká škoda a to by potom ten, kdo provedl ten zásah, byl odpovědný za tu škodu. Moc děkuji za rozhovor a ještě dodám, že nepříjemné situaci jde předejít už při samotném sázení stromu. U těch vzrostlých je totiž třeba dodržovat 3-metrovou vzdálenost od sousedního pozemku. Policistům i hasičům při jejich práci často pomáhají psy, a to v různých terénech a při nejrůznějších akcích. Na to, aby mohl čtyřnohý chlupáč pomoci s vyhledáváním utonulých, musí mít zkoušku s označením ZVP3.
Tu mohli psi a jejich páničci, kteří neslouží u policie, ale jsou k dispozici v případě potřeby, získat při českém poháru vodních prací na Olšanském rybníku nedaleko Kralovic. První kauza v Hradci Králové takového druhu. Tak policie komentuje případ 48-letého muže. Ten měl od dubna roku 2022 do května loňského roku čerpat státní příspěvek, ale nárok na něj neměl. Muž čerpal neoprávněně příspěvek pro solidární domácnost. Do elektronických žádostí o příspěvek uváděl, že u sebe bezplatně ubytovává osoby ukrajinské národnosti se statusem dočasné ochrany. Ti však bydleli na jiné adrese a muž se tak měl svým jednáním dopustit podvodu. Čerpáním dávek způsobil České republice škodu ve výši 130 tisíc korun. 48-letému muži hrozí za trestný čin podvod, až 5letý pobyt za mřížemi nebo peněžitý trest. Pomocí tanků, dělostřelectva, raketových systémů i bombardérů se snaží Rusové dostat Ukrajince z Kurské oblasti, kam tento týden pronikli. Ukrajina, která se přes 2 roky brání invazi, momentálně hlásí nižší počet útoků od ruské armády na své území. Tohle je Líza. Váží 400 kilogramů a ráda se prochází po ulicích hlavního města. Na vycházku se vydala i tento týden a vybrala si Prahu 14. Zoufalé majitelce s odchytem musela přijet pomoc městská policie s odchytovou službou. Líza není totiž žádný amatér a zpátky domů se jí úplně nechtělo. Po několika marných pokusech chytit krávu do lasa strážníkovi přálo štěstí a Lízin výlet skončil. Nová střediska pro pacienty s nemocným srdcem by podle odborné společnosti kardiologů měla vzniknout po celé republice. Měla by sloužit jako podpora dlouhodobě nemocným, jako místo, kde se lidé dostávají k moderním technikám kardioléčby a včas se zde diagnostikují vážné i vzácné nemoci srdce. Odborná společnost kardiologů o tom aktuálně jedná s pojišťovnami. Jednání s ministerstvem, které o vzniku center rozhodne, má ale ještě před sebou. Není tedy jasné, kdy a zda se s jistotou střediska skutečně otevřou. Pokud se chystáte koupit nový byt v Praze, možná byste si měli pospíšit. Zájem o byty roste, i když ceny stále stoupají. V první polovině letošního roku se v hlavním městě prodalo přes 3,5 tisíce bytů. To představuje více než dvojnásobek oproti loňsku a zároveň se jedná o třetí nejvyšší počet za 10 let. Ceny bytů dosáhly historicky nejvyšší úrovně. Nabídková cena za 1 metr čtvereční přesahuje 156 tisíc korun. Starší byty jsou ale samozřejmě levnější. Podle odborníků je trh stabilní, nicméně i tak nadále očekávají nárůst cen. Podle dat je Praha jednou z nejméně dostupných metropolí v Evropě pro stálé bydlení. Přemnožené vosy nejsou jen jedním z nepříjemných následků extrémně teplého léta, mohou také znamenat velkou katastrofu pro včelstva. Nešťastní včelaři popisují ve velkém útoky roje vos na včelí úly. Mnoho z nich je i natočilo a umístilo na sociální sítě. Kromě přemnožených vos, což dokazuje i téměř strojnásobený počet výjezdů hasičů k likvidaci hnízd oproti loňsku, jsou včely snadným terčem kvůli nevalnému zdraví. Včelstva v České republice se totiž dlouhodobě potýkají s obtížemi. Česká republika má první kontaktní místo pro mimozemšťany. Až přistanou, poskytnou jim pomoc pracovníci Hvězdárny a Planetária Brno. My tady máme přímo ředitele pana Jiřího Duška. Dobrý den. Dobrý den. Je to přesně tak. Ta pravděpodobnost, že přistanou, je sice hodně nízká, ale není to vyloučeno a proto jsme se na ně tak trošku připravili. A navíc děláme servis po pozemšťany, protože na obloze se děje spousta zajímavých věcí a pozemšťané nám můžou hlásit, co vidí na obloze a my se jim potom ten jev snažíme vysvětlit. Jak vás mohou kontaktovat? Je to jednoduché e-mailem, jako každý jiný, takže máme mimozemská@hvězdarna.cz a na ten e-mail, když napíšete, tak už se dozvíte vše podstatné. A není to jediná novinka brněnské Hvězdárny, ta vytvořila i speciální kontaktní mimozemský mikročip se vzkazy pozemšťanů pro mimozemšťany, který bude umístěn na chystaném minisatelitu Brnosat, který bude vypuštěn na oběžnou dráhu Země. A to je z dnešního dění všechno. Už teď ale najdete na facebookové stránce Vaše zprávy celý záznam z oslav Josefa Dostála v Českém olympijském domě. Tak se nezapomeňte podívat i tam.